Tak myslím si, že první poločas určitě patřil víc Bohemians, kdy nám dělalo problémy jejich rozestavení a 3-5-2. Myslím si, že jsme na to slušně zareagovali o poločase a druhý poločas si myslím, že jsme patřili spíš tomu, jako jsme hráli určitě líp a tlačili jsme se, nebo ten druhý poločas byl spíš o nás. No. Dotlačili jsme se, nebo dali jsme gól a v poslední minutě prostě dostaneme z penalty, nebo gól na 1-1, což je obrovský mrzí a to zklamání v té kabině je obrovské. Já jsem to ještě neviděl. První moment to určitě jako penalta nevypadalo, protože přišlo mi, že odkopává míč. Samozřejmě, že asi u toho i zasáhl proti hráče, ale samozřejmě, jestli se chceme posouvat tabulkou výš a chceme být dobrý tým, tak takových situací se musíme vyvarovat. A tak to bych chtěl určitě upozornit, že jsme hráli na Bohemians. Já myslím si, teď nevím přesně, kolik zápasů doma neprohráli. A poslední dva zápasy tady nedostali ani gól. Hraje se proti ním těžko. A myslím si, že to je velmi kvalitní tým, který v tom rozestání 3-5-2 a dobře brání a prostě těžko se jim dává góly, takže to si myslím, že se na to připravovali. A pro mě to jako překvapení zase není. V prvním poločase jsme tam měli nějaké hlavy a po centru nějaké nepovedené centry, ale říkám, Bohemians si myslím, že je velmi vyspělý tým a nepříjemný, kvalitní do defenzivy a vepředu má kvalitní útočníky, takže pro mě to zase takové překvapení jako dneska není. Dneska jsme viděli, že jestli se chceme dostat do šance nebo dát nějaký gól, že nás to bude stát hodně úsilí. Saného jsme střídali proto, že jsme přešli na 3-5-2 a jako halfbacka jsme tam chtěli dostat Gigliho, který je rychlej, aby využíval prostor za tím Schumacherem a Vondrou. A to si myslím, že se nám podařilo a samozřejmě chtěli jsme střídat Fila, protože byl to i trošku taktický záměr, že ti ofenzivní hráči se vydají a budou zaměstnávat tu defenzivu Bohemians a hlavně navíc měl žlutou kartu. A hrál ve velkém nasazení i důrazně. Samozřejmě měli jsme strach, aby neostal druhou žlutou kartu. Juroška si bohužel obnovil zranění kolene a bude mimo 4 až 6 týdnů. Tak my víme, nebo ten tým to zvládal dříve. To jsme věděli. My samozřejmě vycházíme většinou z jiného rozestavení, ale dneska jsme prostě na tu hru Bohemky museli reagovat. Viděli jsme, že máme připravenou další variantu a zvládli jsme, nebo to překvapení není, ten tým to zvládal nebo hrál dobře dřív v tomto rozestavení. A spíš jsme, nebo čekali jsme do poločasu, že to prostě nedostaneme góla, nebo že to zvládneme, že prostě Bohemka nějaké závary měla a že budeme o poločase, už jsme to věděli v průběhu poločasu, že musíme reagovat, že to musíme změnit a věděli jsme, že zase když těm hráčům budeme blíž nebo budeme hrát ve stejném rozestavení jako oni, že určitě budeme blíž k ním, budeme určitě mít víc odražených míčů, budeme vyhrávat souboje. A s tím jsme tak, jako, nebo to byl plán a naštěstí vyšel, takže myslím, že ten druhý poločas jsme měli víc pod kontrolou, měli jsme určitě pevnější půdu pod nohama, ale bohužel jsme vyštěžili asi z toho jenom jeden gól z nějakých těch závarů, pološancí. Pak jsme Bohemku pustili do toho penaltového zákroku. No. Motivace se hledá, jako to. Tady dneska hrál Baník, já to pak každý zápas, prostě Baník. Já nevím, jak to vnímá okolí, nebo ale my vedení a fanoušci to vnímají prostě, že Baník, na něj je tlak každý zápas a Baník prostě musí vyhrávat. To nás jediné zajímá. A věřte, že ti kluci to moc dobře ví, nebo určitě jim to říkáme a chtějí vyhrávat každý zápas.